Vážení diváci, vítejte u Expressu. V poslední době se primátor na Twitteru pochlubil, že stále jezdí do práce MHD, protože je to zdravé a lepší, než abychom měli v Praze smog. Zároveň studie dlouhodobě prokazují, že jízda MHD není nijak více nebezpečná než jiné formy stýkání. Takže se posadíme a můžeme vyrazit na cestu 20. Expressem. Ovšem, až se půjdete projet, dávejte si pozor na omezení, které nastanou od 2. listopadu. V reakci na vládní opatření budou denní linky ukončeny výrazně dříve a noční linky se v ulicích objeví už dost před půlnocí. Zároveň bude platit celodenní interval, tedy například u tramvají 10 minut, respektive páteřní po 5 minutách. Poslední metra z konečných budou vyrážet asi ve 22 hodin a budou na ně navazovat poslední denní spoje povrchové dopravy. Na železnici bude po 21. hodině prodloužen interval na páteřních tratích na 60 minut, ale po půlnoční rozjezd vlaků bude zachován. Příměstské autobusy budou zčásti jezdit podle prázdninových jízdních řádů, bude zkrácen provoz na linkách navazujících na metro a po dohodě budou zrušeny regionální noční spoje, vyjma linek 951 a 953. Dopravní podnik ve spolupráci s městskou částí Praha 11 vytvořil veřejnou anketu o zkrášlení stanice metra Opatov takzvaným mural artem. Jedná se o velkoformátovou malbu, která má vylepšit okolí stanic. Vyhrál ji Ondřej Vyhnánek se svojí mural art Flora a fauna, která bude k vidění při otevření zrekonstruované stanice Opatov koncem listopadu. Dále se podobné murály plánují třeba na Bořislavce, Nových Butovicích či autobusové zastávce Spořilov. 20. října představil Solaris prototyp nového autobusu Solaris 15 LE Electric. Tentokrát mírně neobvyklým způsobem, tedy přes YouTube video. Solaris se tak vrací na trh s 15-metrovým autobusem, avšak netypicky pouze na elektrický pohon. Autobus nabízí mnoho moderních vychytávek, jako třeba zrcátka tvořená pomocí kamer, a i pozorovatel mrtvých úhlů, či možnost nabíjení pomocí pantografu. Tak uvidíme, jestli ho dopravní podnik nebude chtít testovat na 109 a nahradit jim kloubová vozidla. Prahu již dělí poslední kroky od výstavby nové tramvajové trati z Modřan na Libuš. Trať má platné územní rozhodnutí a k dokončení příprav chybí vykoupit několik posledních pozemků. Nové koleje budou pokračovat ze smyčky Levského podél ulice Generála Šišky a poté do ulice Novodvorská, kde bude ukončena v místě budoucí stanice metra D. Libuš. Zároveň Praha schválila prodloužení v tuto chvíli budované tratě na Pankrác, protože bude prodloužena až na Budějovickou. Na Budějovickou poštu. Konečná by měla být řešena kolejovým přejezdem a koncová zastávka zatím nese pracovní název Bystřická. Tak třeba se takovou salámovou metodou jednou svezeme tramvají až na úplnou Budějovickou. A něco z ciziny? Jablonec se dočká neobvyklého dopravce na svých městských linkách. Po první soutěži z letošního dubna vyšel jako vítěz About Me, ale aktuální dopravce Busline a poražená společnost v soutěži Autobusová doprava Podbořany se obrátili na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, který jim dal zapravdu a soutěž zrušil. V současné chvíli Rada Jablonecké radnice dala doporučení zastupitelstvu rozhodnout pro společnost Umbrella, což je jeden z největších partnerů Flixbusu. Signál v metru se stále rozšiřuje. Oproti minulu si nově zavolat můžete již z útrop stanic metra CHJ a Chodov. V tomto roce pokrytí signálem ještě čeká stanici metra A náměstí Míru, linky B Národní třída, náměstí Republiky a Nové Butovice a také podzemky C Opatov. Ke konci listopadu by měla linkové vedení pražské MHD obohatit 19, která bude do provozu nasazená asi jen proto, aby se využil nový kousek kolejí k Pankráci. Bude totiž jezdit jen mezi Pankrácí a Kubánským náměstím. V návaznosti na to se zkrátí 193 a 24, ovšem uvidíme, jestli skutečně k tomuto kroku v návaznosti na různá omezení MHD za měsíc dojde. Praha vypsala soutěž na opravu Libenského mostu. Na jehož rekonstrukci je určen skoro 3 miliardový rozpočet, přičemž na samotný most by mělo padnout 400 milionů. Zbytek je určen pro další opravy a úpravy v okolí. Začít stavět by se mělo v roce 2022 a hotovo by mělo mít o 3 roky později. Tento víkend se konečně dočkáme. Otevře se trať v Nádražní ulici a linky 4, 5, 12 a 20 pojedou až na Barrandov. Oproti tomu se samozřejmě rozloučíme s 32 a X12.
Od 1. listopadu se uzavře výstup ze stanice Anděl na obratiště na Knížecí. Na linky 120, 137 a 231 půjde přestoupit v zastávce Anděl, kterou budou obsluhovat v Bozděchově ulici. A na ostatní linky půjde přestoupit ve stále zastávce ve Stroupežnického ulici. Tak jsme dojeli. Děkujeme vám za sledování dnešního Expressu. Ať už nás sledujete, kde nás sledujete, nezapomeňte, že máme i sociální sítě, Instagram, Twitter a teďka diskutujeme nově na Discordu. A pokud nevíte, co zrovna sledovat, tak máme aktuální mapu na našem webu metrobus.cz, kde vidíte, kde všude v Praze nebo jinde po světě jsme natáčeli naše videa. Takže se na vás budeme těšit u dalších úterních videí nebo za 14 dní u dalšího Expressu. Ahoj!